Dobrý den, vážení diváci. Šikanování, vyhazování z práce a nakonec i trestní stíhání za názory, které nejsou v souladu s ideologickou a propagandistickou linií vlády, nájemných politických ziskovek, zglajšaltovaných středoproudých médií a poskoků poplatních cizí moci. To jsou viditelné výsledky loutkového režimu, který pohrdá naší ústavou, demokracií a vlastním národem, aby tak systematicky dláždil pekelnou cestu k diktatuře idiotů a lumpů. Zastavme se dnes u jednoho otřesného případu, který nás, všemi svými rysy, vrací hluboko před listopad 89. U případu učitelky Martiny Bednářové, která dostala loni v Dubnu výpověď z práce za to, že chtěla svým žákům vysvětlit, co znamená kritické čtení mediálních informací o konfliktu na Ukrajině. Neboť zjistila, že děti mají jen povrchní znalosti bez náležitého kontextu. Její skandální výpověď z práce potvrdil letos v únoru soud. U toho však nezůstalo. V lednu bylo policií vydáno usnesení o zahájení jejího trestního stíhání jako osoby obviněné ze spáchání přečinu, popírání, spochybňování, schvalování a ospravedlňování genocídia dle paragrafu 405 trestního zákona v době výuky hodiny českého jazyka dne 5. dubna 22. Základním podkladem pro vyhazov oblíbené učitelky byla přitom nahrávka dětí, jež byla pořízena zcela v duchu činnosti malého sovětského hrdinu a udavače vlastního otce Pavlíka Morozova. Ale hlavní roli v interpretaci oné nahrávky sehrál František Kroupa, syn známého brouka Pitlíka české politiky Daniela Kroupy. Na upřesnění detailů vyhazovu a trestního stíhání se ptám přímo paní Martiny Bednářové. Vážená paní Martino, jak to bylo s tím vaším propuštěním ze základní školy na dlouhé mlánu v Praze 6? Co se kolem toho všechno sehrálo? Vy jste teď řekl propuštění, předtím jste řekl vyhazov, takže já bych asi možná zůstala u toho původního slova, u toho vyhazovu, protože to nebylo žádné propuštění, to nebyla výpověď, to nebylo ukončení pracovního poměru, to prostě opravdu charakterizuje to slovo vyhazov. Já jsem se teda k tomu vyjadřovala několikrát a Mluví se o tom docela obtížně, nicméně stručně bych to schrnula. Vy jste řekl, byla tam prostě nějaká nelegální nahrávka, kterou pořídili žáci v té hodině. A s touto nahrávkou přiběhl do školy pan František Kroupa. A na základě vlastně jejího, jejího zveřejnění, nebo zveřejnění jejího přehrání, paní ředitelce požadoval, abych dostala okamžitou výpověď z pracovního poměru. Jo? Jenom teda k té nahrávce dvě, tři slovíčka. Nahrávku mi ne, nepřehráli, i když jsem o to žádala. Jak jsem později zjistila, tak ta nahrávka byla zmanipulovaná, byla prostě upravená, ozvučená jinak. Takže možná to byl ten důvod, proč se mi tedy i v té ředitelně nesměla slyšet. Z jakého důvodu, z jakého titulu se pan František Kroupa, v podstatě samozvaný kádrovák a politruk, k vám vyjadřoval? Z jakého důvodu si vás vlastně mohl dovolit nechat předvolat před ředitelku školy? No já o tom přemýšlím, protože jsem si zjišťovala tedy, jaký vztah má pan František Kroupa ke školství, čím tedy přispěl, da něco publikoval, jaké je jeho vzdělání, čím přispěl ku prospěchu nebo ke zlepšení českého školství, jak, jaké vůbec, má, jak vůbec je propojen ze školstvím. A bohužel jsem teda ne, nezjistila nic, akorát tedy to, že je propojen přes svého kamaráda eh, pana Koláře, čili bylo to jednoznačně tedy z titulu jeho politického nastavení, jeho politické orientace, z pocitu neomezené moci. Přes pana Ondře Koláře, bývalého starostu Prahy ano, 6 ano. a zároveň syna Petra Koláře, který e, vlastně stojí za panem e, Pávkem, který nám prezidentuje. Čili e, vlastně bylo to jenom z titulu arogance e, a tomu vlastně odpovídal celý projev, e, který nebo vůbec celá ta schůzka v té ředitelně. E, když teda jsme उतना toho... většinou standardně bývá, že schůzky jsou dohodnuté, jsou dohodnuté na určitou hodinu. Je tam téma, které se bude probírat, nebo prostě ty rodiče řeknou, co, co teda je trápí, nebo s čím jdou do A Naprosto nestandardní je, aby rodič prostě přiběhl, odvolali kantora z hodiny, řešilo se tam téma, o kterém vůbec ten kantor netuší, nebo neměl možnost se na něj připravit, jo? takže už, už jenom tahle ta prostě věc byla naprosto nestandardní a naprosto, naprosto neodpovídala prostě běžnému jednání. Ve škole. jako před listopadem 1989. Tak. Jasně. Jaký vztah měl vlastně pan Kroupa k té škole? Jak se tam choval v té škole předtím, než došlo tedy k tomu konfliktu? No tak, pan Kroupa tam měl dva syny. A vydala jsem ho tak zběžně v podstatě jako před každou pedagogickou radou nebo před uzavíráním vysvědčení, protože vždycky tedy doběhl a snažil se prostě pro děti tam nějakým způsobem lobovat. a zaštítit. Prostě e, pro ně lepší známky. Ještě těm dětem, které pořídili nahrávku. Vy říkáte, že víte, které děti to byly. Nebudeme zveřejňovat jejich jména, ale jak na tom vlastně ty děti byly? Co to bylo za děti, které si pořizovali tajně nahrávku své učitelky? No já se pokusím být při této odpovědi co nejtaktnější a nejstručnější, takže vždycky jsem děti chránila, vždycky jsem chránila jejich soukromí, čili ani o těch jménech nechci víc, ale řekněme to takto. E, Autoři této nahrávky e, byli děti, kteří si mysleli, že když se jim vymění, zřejmě mysleli, že když se jim vymění češtinář, kriticky si to mysleli, když se jim vymění češtinář, takže třeba s výměnou kantora by mohli velmi, e, mít velmi lepší prospěch. Nebo velmi e, obstát lépe, co se týče prospěchu hodnocení v českém jazyce. Nemyslíte, že vlastně to vaše pronásledování má být e, jakýmsi varováním pro všechny ostatní poctivé pedagogy, e, kteří se nechtějí nechat politicky manipulovat? Nezdá se vám, že jste takovým příkladem, e, protože je až velmi podezřelá ta politická horlivost orgánů činných v trestním řízení, nejenom tedy ve vaší kauze? Já, promiňte, že, že ty, ještě vám neodpovím na tuto otázku, ale ještě jsem, teď se mi vybavilo, já se ještě musím stejně vrátit k tomu Kroupovi. E, já ho pořád mám před očima, jak postrkuje toho svého synka před tu kameru. E, on mě připává, že je to prostě člověk e, dětem nebo tomu musí synovi nebezpečný, pro, e, f, on v té nenávisti, fanatismu tam vlastně strčil e, toho kluka prostě na očích celému národu, když každý normální rodič chrání své dítě v životě by nedopustil, aby ho prostě vydal v šanc takovéhle situaci, aby dítě jakkoliv poškodil a on ho tam vlastně vmanévruje prostě před ty sdělovací prostředky, před ty kamery, aby tam tedy vyprávěl, jak ta paní učitelka po nich chtěla, aby si zjišťovali a aby, aby studovali a aby konfrontovali. Takže promiňte, že jsem, mě, se jenom tohle prostě vybavilo, když, když, jste se zeptal, ten vzkaz pro ty učitele, no vzkaz, každopádně je mi jich líto, protože v téhle té době, při těch totalitních manírech, se tvářit, že vyučují v demokratické škole, to musí být dost schizofrenní situace, teda jo, jako... Vy máte nařízeno hlavní líčení v té vaší trestní věci na 22. června v 9 hodin ráno v ulici 28. pluku na Praze 10, kde sídlí obvodní soud pro Prahu 6, aby to věděli tedy diváci, protože tam vás také mohou morálně podpořit, protože ta kauza je tak do nebe volající, že by měli také dát najevo i právě orgánům činným v trestním řízení, že se právě ta ona politická hodlivost nemusí vyplatit. Ono není potom dobré mít třeba na zádech to razítko pana prokurátora Urválka. Já už v tuhle chvíli cítím ohromnou podporu od lidí, neskutečnou podporu. Za to, za to tedy velký dík. A to jednání bylo tedy svoláno do, do, do nějakého malého sálku, takže, takže tam nevím, jestli vůbec prostě by tam byla kapacita, aby se vešli ti příznivci nebo ti podporovatelé dovnitř do té, do té jednací síně. Nicméně, za, ano, děkuji, děkuji za každý. No, za, za každou. My jsme i před listopadem dávali najevo před soudními budovami, najevo, co si myslíme o některých rozhodováních a o některých soudních řízeních. Takže si myslím, že i to je vhodné, že se lidé sejdou a tímto způsobem vás podporují. Poří. Mimochodem, vy také jste uvedena na, na stránkách PRAKu, to je Společenství proti represi a kriminalizaci, takže tam se mohou diváci dozvědět na webových stránkách více. Milá paní Martino, já vám muziku za rozhovor a s vámi vážení diváci se těším na další setkání u cyklu O čem se mlčím.